Tam napíš, tak silná IAD nebo DN, jenom zpoždění a tak. Jasný, hele, zatím. Tak čau. Zavírám, jo? Jo. Příští zastávka muzeum.
Vyšehrad. Příští zastávka Pražského povstání. Zastávka. Prosíme, vystupte. Co ty tady? Co ty tady šéfuješ? Čau, dobrá akce, viď? Dobrá. Co ty tady šéfuješ? Najednou řidiče, dva dispečeři.